Pro nás ten zápas byl důležitý ze dvou hledisek. První, to vyplývá vlastně z toho postavení obou týmu v tabulce, že jsme potřebovali Karvinou porazit, tak aby jsme ji zase odskočili. A ten druhý faktor, který tam byl, jsme se potřebovali rehabilitovat za tu ostudnou porážku v Plzni. Tak jsem rád, že se to povedlo. Vítězství 3-0 vypadá jednoduše, ale tam to rozhodl asi ty dva slepený góly během prvního poločasu. Jinak Karviná pak zlobila, byla nepříjemná. Náš výkon nepatřil úplně k těm nejlepším, ale trošku nám pomohlo štěstí, že jsme Karvinu nepustili do nějakého kontaktního gólu. No, to asi nejde odpovědět jinak než kladně. Říkám, ale nebylo to jednoduché, protože Karviná určitě, ten její výkon nebyl špatný a nebylo to tak jednoznačně, jak napovídá výsledek. Tak já jsem věřil, že to zvládnem. Myslím si, že v tom utkání se to ani nějak neprojevilo, takže většina těch kluků jakoby rozumí tomu, že ten výkon byl hanebný, že byl špatný, že jsme se potřebovali rehabilitovat a myslím si, že si to dobře uvědomují i hráči, ale tak to ve fotbale někdy je, že ne všechno vám vyjde podle představ, protože vždycky je tam soupeř, který někdy prostě je lepší nebo něco se mu povede. Takže já jsem věřil, že hráči to, jako to zvládnou. Tak hodně cený bylo to, že udržel vzadu Paťa nulu. Patřilo k tomu možná i trošku štěstí, ale to se přikloní k těm připraveným. Tam vlastně měl dvakrát, jednak při tom břevnu a jednak při tom nešťastném odkopu, ale říkám, ta nula je cena. A tam ještě je potřeba říct, že naše problémy nejsou brankaři, nebo není výkon brankaře. Náš problém byl především v defenzivní hře celého týmu a doufám, že se to bude postupně lepšit. Za toho stavu 2-0 si myslím, že pro útočníky je to trošku jakoby příznivější ta konstelace na hřišti, že se jim otevírá právě možnost breaku a jakoby je to snadnější se prosadit a Tomáš na tenhle gol dlouho čekal a věřím, že ho to nakopne. Vyřešil to potom krásně, ale fantastická byla i ta akce předtím, nebo reakce Ládi Levina, který vlastně vybojoval ten balón, Honzi Chramosty, který mu ho nezištně předložil, takže na té akci se podíleli i tyhle ty dva hráči. Já tomu plně rozumím, samozřejmě pro ty fanoušky je to hrozně těžký, pro ně je to rána, když klub prohraje takovým rozdílem, takže z tohohle pohledu tomu rozumím. Já nějak ten tlak jsem si nepřipouštěl, protože jsem věřil tomu, že to zvládneme a ta sezóna není o jednom zápase. Já jsem to říkal hráčům při hodnocení, že mají štěstí, že hrajeme hnedka ve středu, protože právě mají šanci to napravit. Takže určitě to bylo dobře pro nás. Tam to bylo jednoznačné. Prostě říkal jsem to, že ta situace, nebo to, že dostáváme hodně branek, že jsme de facto nejhorší tým, co se týká udržených branek, není zapříčiněná tím, jaký výkony podávají brankaři, ať už jeden nebo druhý, ale museli jsme udělat změnu, protože prostě Hugo neměl ani takový štěstí někdy, řeknu, v těch situacích a prakticky většina těch kolových příležitostí končila brankou, takže tam jsme se rozhodli pro změnu.